Čau lidi, já zítám u dalšího videa, teda, pardon, streamu. Tady máme to OMSI 2, už mě to funguje. Potom si dáme American Truck Simulator. Se tady ještě podívám. Máme to OMSI 2, už mě to funguje. Potom si dáme Simulator. Tak, dobrý. Si tady to. Kde to máme? Tady. Tak jdem. Já už to mám všechno nachystané, už mám mají linku. To je můj autobus, to jsem já. To je moje linka. Ano, moje linka. Můžeme na to. Je tam vidět ta Jakže, je to dobrá hra, jo? Co si budeme? Dobře, všechno zkontrolováno, můžeme asi vyrazit. Počkat ještě. Omsičko dáme desítku, tak. Kdyby to už mělo mě být slyšet líp. Dobře, nic, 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 jdem. No, teď se hýbu. Podívám, že si dám ještě to, jsem zapomněl. Tak. Tak, je tady tak. Jsem tam zapomněl dát linku, tak jdem. Tak mě slyšet v pořádku. Jak mám to na vlantu už. Já jsem ještě zapomněl na to, to je tady. Jdu na Stadtgrenze, že? Jo. Kam jsme tady doprava? Sucking. Tak. Bože, to mě baví.
Oj. To bych už nestihl obrzdit. Já to kašlu a jdu tam tu stranu, kde to znám. Ne, proč tady dozadu? Jsem se nedotkl, ne, dobrý. Já pojedu na tu trasu, já to znám. My jsme se mohli pustit nějakou muziku. NCS. Tak. Snad je to dobrý. Je to parádní. Oi.
Tady půjdu doleva. Tak ty jsi kus ignoranta, ty vole. Ty vole, ten můj autobus. Tak, to jsou moji první lidi. Oh jo, hrál jsem nějak nikdy. Bože, to mám jenom stále, ale za chvíli to bude mě tady koupené, jo. Pohodě, budeme hrát i české mapy. Jak mě někteří pozdraví. Takže jak jsem chtěl. Dají se trochu bugli. Nebo oni třeba zdraví, ale já neslyším, protože já mám zaslabené zvuky, aby mě bylo slyšet. Já tady nechat nehraju. A? Tak je slyšet, protože teď jsem měl patník a oni si stěžují.
60 dolarów, ale nikomu nie rozdał listki. Baj. Nie najlepiej. Zakresam się. Se recabo graça. Panové, tam čekáte na vaše smilování? Jo. Ještě jednu. Takže to je dlouhé, jak jsem to hrál sám. Včera ráno. Teda včera dopoledne. Asi proto to potom odpoledne nešlo. Tak jsem to jel asi hodinu. Půl hodiny. Halo.
Nikdo nic? Zastavit musím pro jistotu. Snad je pořád slyšet. Já zajedu až tam dozadu. Tady mi stojí koleka problém. A tam, tady takhle vzadu, se taková cesta. A tam se jede na konečnou. Už si vystoupili? Ne, pár tady ještě mám. Tak a tady je konečná. Já si můžu tady takhle, protože se chci podívat. Freudse. Tak, já si teď dám teda 92 freu do satr a vstupovat. Proto. Všetci? Říkám, že se tam ten týpek. On vypadá, že se projede v pohodě zastávkou, nic nezajímá. No, má tam jenom zpátečku. Tak, vážení diváci, držte se, tohle bude jízda.
Eccolo, ecco via. Halo, guten Tag, hallo. Nee, ich würde da jetzt schon lernen. Boah, fällt der Scheiße. Так, сори, если ты можешь собраться с погнули. Hallo. Die Schunke.
Pogorí. Jako jo, líbí se mi ta hra. Myslím, že už se těším, že budu mít full verzi, kdy budu hrát tady české mapy, třeba do Hovní Kounice. Ty hry vždycky musím prvně stáhnout, zkusit, zkusit se pak koupit. Se vysunout to pro kočárky. Dobrá písnička toto. Ne. To bych musel samozřejmě naslyšet, že jo? Tak, jak mě slyšet teraz momentálně. Perfektně. Hodinu ta písnička jsem si dal, tak to má jednu hodinu, neskutu, že si to má kolik, nevím o ně. Petra.
Řidič autobus je povinen zastavit na každé zastávce. Když tam nikdo není. Come on. Peggy 18. Okay. What the fuck, co jsem udělal? Jsem mu urval masmetek zrcátko. Co se tu nasáčkovaní všichni. Bauhaus. Mohla. Kolika problém. Jsi zavory? Hejzle. Tak ty jsi kus debila. Pořád se vystoupit? Hej. Kamero, jdu až tam dozadu. Jo, když bych měl tady podívat. Co právě vystoupilo, právě nastoupí. Aha, tak trochu víc. O jeden víc vystoupilo.
bude ještě hodně dlouhý taky. Jak dlouho streamu, jo? Jsem říkal, že mi to trvalo hodinu. Co je? Ty vole. Tak to nejde. Co je? A rozbila. Že jsem nevytáhl to. Ano, ale já chci jet. Já chci jít Ameriku. Hurá, jedu. Dáme si děješ, co by na to. Rainy. Hop. Utrhnu se. Kde budou vystupovat?
1, 2, 1, 2. Někdo? Má smlouvu, tady. Já jsem se nebude otočit pěkně. Mare. Proč se to laguje? A zde je někdo prostě. Aha. Já zastavím tam, kde je střecha logicky. DF. No halo. Směrem. Jo, blinker vypni. Kolika jeď? Už se blížím k cíli. Prdele, jeď! Já se vezmu s nima, kdybych nechtěl. Už tady nikdo není tak jednou, logicky. Oops. Někde zase vyhýrá. No ty vůbec nikoho, ty vůbec se mám, ne? No, pada. No, to vytrážně do chvíli. Ta kola. Majka, přitopí. Nezastavuj tam, nezastavuj tam, nezastavuj tam. Hajtra. Fuck. No. To prd. Je to ten blinker. Dobře, se to zajebalo. Hurá. Ne, moji lidi, neodcházejte.
Kámo, ne. Zase se petahu a zase tak to zastavuju. Jedem. Jsem ještě čekon. Píseš, pís. Jen si jdeme sahle toho, ne? Zpětku ty máš štěstí. Teda, jestli jdeš sem, vypadá to, že jo. Haló, buďte tak. Bože, už se někdo otravuje, že chce. Já jdu hledám rovno. Já jsem si se včera hrál, asi ten nepomocný, že já jdu rovno. Tak jsi všichni rád. Ještě někdo? Omega, no pago, no. Hej. Kde je ta konečná? Já jsem hrabal ani si víš to. Kam teď nevím, jestli jdu dobře nebo ne. Asi jo.
Jeď. Takže tam mohlo být. Tam byl dobrý. Freu. Já jsem čekal, že jsem to včera hrál hodinu. Moment, hned se vrátím. Jsem tu. A můžeme pokračovat. Všetci vystoupili. Takže dveře jdem. Věra červená, nevadí. Kámak se to loguje, halo. Dívejme se s tím. Tak dělá furt disku před cílem. Jest, tady už jsem skoro tam. Pak odbočím. Tak. Sami tady někdo vůbec. Pomalu na. Kam to prostě. Tak to je v prdeli toto. Proč nejde do stírače?
Yes. Už to funguje. Chtěl to opravit. Jsem tady. Ne, já jsem dal tohle, to je tohle. Jsme tu? Okýnku zavříte. Tak. Ne, takhle jsem říkal. Zjarače. Ple, tohle zavři. Tak ještě. Pojedu dopředu. A ještě jedu na depo. Jde na plánu, ještě pojedu na depo. Nic. Dobře, je možná 92. Ale že jdu do empty. Tak. Pardon, ale já už nejde. Kamu. Už jde jí za panečku. Uhojní. Tohle. První nehody. Já si zkusím. Nejde. Já bych chtěl na depo. Na to ještě je to ovce. Kam jak je po... Budu se ještě unat na depo, pandau.
oni. No, no, dělej. Hop, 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 hop. Jedem na depo. Hej. Nejdeš se někudy. Se dica se tu quieres. Tady jste pod ten druhá. Vole, kde jsem? Kameru. Kameru, ano. Aha. Bože, lůže. Kurý. Jdu do toho strany. Aha, no tak jsme špatně. Tak kudy ale? Stát. Tudy. Stát. Tudy. Já patřím k vám. Komu tady děláme hru za nehodou. Pořád tudy. Vypadá. Protože mi tam asi nebylo. To je normální. Až se vyjím. Сейчас я вижу.
Куди, куди? Там яйч. Какие-то Америка. Куди. Йой, выфигрился. Teď asi doprava, ne? Aj, já jsem tam zase přejel, tohle. Jeď. Jeď. Tady doprava musí být. Na semaforu to všechno. Ne? Come on. Aj. Už je, kde to je. To je panda u depo. Aha. What the hell? Uložím. Takhle. Hop. Končím.
prostě tak dám jim rovnou nový playlist. Ne, tak tento. Ne, tak tento. Já se zjedu na záchod, hned se vrátím. A jdeme na Ameriku. Jsem tu. A jdeme teda na Ameriku. A já vím, že běží. To... Jsem se lekl. Je to spadne, to je normální. Počkej, se ještě podívám, co mám tady na Americe za toho za verzi. Tady by byla update 1.41. A nevím, jestli mě to dalo update nebo ne. A spíš mám asi 1.41. Teda 40. Žádná, no to je 40. Ne. To je normálně, aha, to je 41 už. Hop. Jdeme na to, jdeme na ATS. Mám plnou verzi. Takže, noise. Akorát trackbook tady nejde, protože on je updateu. Great. Je na 41, aha. Já si taky zjím radši Ameriku single. Co mě to dalo za módy, změnilo. Ne, promoc. Káž už je nový promoc nebo ještě ne? 2 euro trku ještě není. Tak bude. Káž Amerika? Taky bude. Tak co mě zbývá? Ano.
Chybí mě poslední 4 DLCčka, no 5, ale je to. A to 5 nechcu. Takže chybí mě tohle, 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 tohle a tohle. Tyhle dvě nepotřebuju a tohle nechcu, protože je zbytečné. A načítaj šup. Mají? Nemají. A z tyhle není zleva. Podle mě jak to vyjde, ty nové promos, takže toto bude. Ty mám ale mody, já nechci mody. No je to jedno, tak ukáž, co tam mám za nejdelší zakázku. Ze San Diego. Up. 14 mil necelých a tady. Je nejdelší. Beru tohle. World of Truck, já to ještě nemám spojené s tím World of Truck. World of... Mre... Tere... Ucí, ty. Hledání přihlásit, přihlásit se, já si na ty zde nepamatuju to. Já bych vám to neukázal. No, to bude dlouhá cesta. Mám takový pocit. Tady to je Peterbilt. Nový. Ne, tak jdem. Já se na většinou na tempomatu, jdu na tempomatu.
na 65. Se podívám. Asi nepodívám, nemůžu. Já jsem se nezapl písničky. To by mělo být tiše, mělo by mě slyšet. Zakázku dneska dokončit. Spal bych jako. Zase nespat. To nestihnu do 4, toto, tak do 5. Možná do 6. Nebo to ještě potom jdu sám. No. Tady nebudu žívat, já na pavu nejezdím. Zastav, no zastavil jsem. Ha ha ha. Bože, to jsou lovy. Je to horší, je to lepší jak Eurotruck. Kamo, co je s tebou? To smrdí. Když jste v updateu, si to tam třeba zapíše, ale někdo to neuvidí, až potom až to opraví. Třeba, že to bude dneska ještě. Že to tam už bylo včera, oni říkali o 4. Nic, je o 4 do půl hodiny, nic se nestalo. A co je vedlo? Ne, tady dvojku. Vůbec vezu. Prázdné palety. Stihnu to, stihnu. Aha. Ani se sama. Se netroubí ten klakson, tak jak to ten omsi. Ne. Sakra. Dívej, Amerika, to je pěkné.
19 minut. Tak, 65 a jdem. To bude ještě dlouho trvat. Já jdu 60 a mě vše přejíždí. Ale teď už jdu 65. To jdem na 60 teda. A je to nebečí. Nebékajou. Každý mi na to. Ne, chci nulu. Aha, tady čet, nevě. Přijde mi. Já jsem chtěl zkusit na chvíle cestování. A můžu jenom tam, kde to mám objevené. Je teď to. Toto už mám celé objevené. Akorát mě ještě chybí toto město, Ontario. Tam pak pojedem. Tam pak někdy pojedem. Tam pojedu sám, uvidím, jak se jim budu chtít streamovat. Bože, ten jsou vlastně neskutečný, jo, toto. Tak to nejdu ani zítra. Už bych na ten vypočítač, to se fakt nedá vydržet. No jo, počkej. Je firma, rychlý zajíce servo. Zobrazení. Kvůli ty stínu, někdo vypnu to nízká. Hop. A kde budeme stíny? Máme dohrané, tyvo. Máme dostreamované. Ne, dobrý. Aj. Jahaha. Nice. Fotečka.
a jdem, ať už to za sebou. No, co to jsou hodiny ještě? Celkem neubývá. Tak kdy, jo, když mám ty logy. Ale v pátek jsem měl, ne, v sobotu, v nedělo. V sobotu nebo v nedělo. V nedělo, myslím. Ne. V sobotu nebo v nedělo prostě, v nedělo, v sobotu myslím. Jsem hrál s jedním z firmy. Jsme bez logu. Akorát potom jednou se mi to laglo. A to jsem ho dohnal. A potom ještě, když jsem ležel sám už. A když jezdím sám, tak mě to jedno, ale... Když jezdím s někým, tak chci jezdit s ním a ne sám. Když jsem s ním domluvený. Jsem bohu, ale já to nedělám. Kámo. Co to je? Po co to po mě chce? Já to prostě nechám jet. S tím se nic nestane. Dívej, než dojedu na tu odbočku. Klidně si můžu dát ruky na hlavu a čau. A dost. Ty vole. Jsem trošku kratší, no. Čulej. A co, však peněz mám víc než dost. Nice. To bych vzal možná. Tady potvárník, to bych vzal. To je v pohodě. Tak teď uvidíte moje autíčko. Jo, aha. Na tomhle pěkný, jo.
No tak ta loď. Za prodejnu. Tady pilota potřebuju. To je prosím pěkně můj Kenworth. Můj tahač. Ono to padá vevnitř. Tady ten čumák, až se červená. Merkurový značí Eurotrack. Na Americe už mám limit, už tam mám 4000 něco mil. A to mám teprve týden. A na to, jak to mám zalagované, je to dost. Teď se to logo hýbu myší reálně. Vole. Mačkám. Nic se neděje prostě. Líbí se mi to. Ta Amerika je to pěkný, akorát ty lagy. Dej mi sem magi. Bože, to je zase za frontu. Nemám čas, já spěchám. Mrzka nechce někdo. Come on. Já prostě to věc někam si dopadala. Je to normální? Dobrý, no. No tak se dám toto teda.
Kamo, to je prostě úplně na hovno. Že zvlášť děti streamuju. A tak až jdeme si dát Minecraft ještě chvíli. Toto nemá období prostě. Toto prostě nemá období. Kamo! Ty vole. Jdeme hrát Minecraft, Realcraft. Já teda nevím, jestli budu streamovat, protože jedu do Fritku místku. A nevím, kdy se vrátím. Ukončit. Já se tady zatáhnu. Dneska mimořádně došáhnu na okno. Počkat. Jakary robot. Ne rybit robot tady. Dobrý den, dámy. Tady. Jdete na verze pouze pro 1.12.2. Kam tam jsem kostel po jednom? Aha. Tak, mi to jde na Realcraft. Uděláme si nějaké věci, až to vůbec nechápu. Jak to mám udělat? Tak pivo. Je to už 14. Aha.
No tak už to bude, halo. 4 ze 7. Je tam 39. Už? Jo. Steam, vypni. Tak, tak. Stejte, jsem to zkoušel. Ano, to si naprosto bude dost čest, ano. Tak. Pojď na mě, pojď na to. Ti bych tak PewDiePie. 100 milionů odběratelů nebo kolik. To musí vydávat tolik, abych měl tak výkonný počítač, že nikdo jiný nemá. Byl nejbohatším stát, nebo co? Ne, nejbohatší jako z youtuberů. Jsem tu. Oh my god. Where is my nechestka? Teď se trochu ze začátku laguje. Ale kde je moje čestka? Hey, ovce nice. U toho. Dej mi maso, dej mi maso. A sbírají se tady věci tak, že... Buď shift, a nebo levím. Vy jste OK? Nejste. Pluj, pluj, pluj. Takže vám se ten stream teďka strašně seká. Ale ne, já jsem v pohodě. To Sandstone. Kámo, vám se to jinak seká ten stream teď? Byl 12 rok. Mám 6, 7. Aha. Ty jsi to zač. Začne. No, dala regeneraci, nice. Ovšívá se, jinak seká. Omega lul. Pojde mi regeneraci. Hořte. Vílo, kde jsi? Jsou regeneraci, kde jsi? Dobrý, už jsem to přestal lagovat. Ne. Choď pryč, choď pryč, satan, choď, choď do pekla. What the f... Vílo, kde jsi? Ne dlouho. Ne, co to je? Co to je? Do pič. No, taha. Bože, tady je toto. Tady by někde mělo být čestky. To si dobře pamatuju. Hello, dinosaurus. Kurva. Jak?
Tak, nadím si nějaké bloky. Jo, se to strašně seká. Au. To je víš. Já si jdem respawn. Respawn, teda, ne. Spawn point. My z toho uděláme stream. Streamovou tu. Co to jmenuje? Nevím, jak se to jmenuje. Sérii, tak. Streamovou sérii. Nice, dej mi ruk. No, že se tady budou spawnovat zombíci. Creeper! Prej satan! Spouci! Spider mení! Teda! Creepery! Ne! Díkej! Tohle tady je studna? Tady je studna pokčemp? Krace creamy! Tady pak někdo horí, kde pak nám tady horí? Rakem tě, umlátím. Au, tak. Krávo, pojď sem. Pojď to! Ty vole. Jsem se lekl. Ne, moje věci. Jsou moje věci. Cípáci. A to mám bloky, nice. Díky creeperovi. Nice, dřevo. Ne. Zmizí. Zmizí. Vlna chestplate, krumpáš tohle, beru. Takže to je cave spider. Proto tady úplně na stejky. Hejs, mám tady první armor. Stone pickaxe. Co to je toto? Jaká sekira, ne? Ou. Oh. Nic toho nevypadne, aha. Jak? Kamo, že to se jinak laguje. U vás. What the fuck se bojím. Jak udělám dříví? Ale ne. Udělám dříví. Jo, tak to.
Kamu kdo má taková irony? Tyčky mám, to je v pohodě. Hoši, kudy vás tam je? Nazdravím. Put. Co to je tady, toto? Ne, hudu po mě, chcípáci. Drej. Co to bylo? Pryč, hudu po mě. Choď pryč, stane, choď pryč. Pryč, choď. Už je kulíva tady, ale. Já jsem podvýživený. Nechte mě jít ven. Hochu. Pane ne. Edit. Open for. Ne. Sakra. Tady to dáme. Sakr blud. Tam budou, já zgybnu, já se pos... Myslím, že jsou tady. Ale hoši, kolik vás tady je? Ochu, vole. Jděte do prdele, jděte do pič. A dost. Game more creative. Něco buchlo. Oh, nice. Oh, iron, pěkně. Oh, nice iron. Je dobrý. Uní. Oh, pěkně. Ko? Ryba toto se bude hodit. Z té nevím, ale beru. Hovna, pěkně. Uní. Kompas, nice, boty, nice, pěkně, ty indička, nice. Teleporting to je spawn point. Arstone, pěkně. Kolem potřebuji slime bally. Hodiny, jaký nepotřebuji kompas, potřebuji uhlí, tak, nice, pěkně. Tohle podvat, ale to fakt nejde jako. Já chci zpátky své věci. Sklo. Semínka. Čemu mi jsou semínka? To vrátím tak. Sedla se bude hodit. Chleba, pěkně. Slime bally. Ještě. A vlna. Nic moc, nějaké bodky, klej, se můžu právě pro vesničanů, uhlí, misky. Stringy, pěkně, kosti, uhlí. Je to, jak jsem byl. Tam se dej. Tady musím nějak osvětlit. To zaspu.
Tady taky. Když tam jsou čestky, chce tady chleba, pěkně, no. Chce tady. Ochu, tak toto. Utf. Emeraldy, nice. Regeneration. Pěkně lopata. Takže za tý jabko, dřevo asi vezmu, knížka se bude taky hodit. Štít pěkně. Řekl štít, ha, že se štípu. Tak tu svoje věci. Ne, to nejsou oni. Kde mám věci? Tady. Yes. Já bych toto, bych toto nepotřebuju. Toto. Toto mapu nepotřebuju. Takhle nepotřebuji taky. Fuh, tady jich je. Ne. Zniš to hajzla. Tady je creeperů. Chleba. Hello. Sharpness. No tak to je lepší než tento. Fle... Taky nice. Já si tady získám věci a pak půjdu survivalu. Co takové? Boomerang Knockback 2, nádhera. Anvil. Jaký mísekace. Pěkně. A můžete si nahoru. Tak pěkně. Kam tady musí být hrad, protože tady drak. No. Co ty čestky, to je pozitivní. Se bude hodit určitě. Iron, pěkně. Hlava skeletna. Legíny, nemám legíny. Obsidian, pěkně. Kosti se taky budou hodit. Čest plate nemám. Drži to. Tady je knížky a iron, pěkně. No, tak já jdu pokračovat pěšky. Panu tady do vody.
Survival. Ne. Kde je můj meč? Knock bez 2. Kluci, pěkně, pojďte sem. Nice. Pěkně, hodně si vás vezmu. A no tak, já nemám bloky. Ještě mi tady měl být někdo jeden, ne? Pse, kam jdeš? Pojď sem. Ne. Vy půjdete tady pěkně se mnou. Ty jsi odsedlý už, ty nejsi můj, ty jsi můj. Tak. Ne, pojďte se mnou. Ještě tam se mnou svůj meč. Knockback 2. A mám vlastně tady ten zbyla Jeronovi, tak to je v pohodě. Co to je tady? Fakt jakože bojím někdy. Au. Já jsem něco někde zahlídl. Ještě nějakou budovu. Nevím, jdeme sem. Počkej, mám sticky a irony. Oh, pěkně. Potřebuji najít krumpáč. Teda krumpač. Hele, jerony. Bacha pse. Au. Nemůžu. Já potřebuji crafting. R, A, F, T, I. Tak. Co to je za item? Ježišmarja. No je zde se hledat. Bože, kde to je? A rok se taky bude hodit? Ale ne. Onkrát je taky to jedno, mě nemůže nikdo zabít.
Hej, tak what the fuck? Kde to je, prosím, pěkně? Malé kulaté. To je štít? What the fuck? Ten i ten jmenuje, halo. Při iPhone. Bože. Židla. Jak užitečné. Co je za zvuky? Tady. Dobře. Pěkný pejsánci. To vám dám tady masíko. To. Počkej. Aha. Já jsem udělal takto teda. Easy uši. Kvážně. Hop. Hop. Jak asi dám tady. Den a... Survival. Ježiši, co to je zas? Že se kašlu, já nevím. Asi nejde hrát toto. Ale nic, tohle už je konec streamu. Vypni to. Doufám, že se vám to líbilo, se vám dejte tomu like, mějte odběr zvoneček u dalšího streamu.